Strana 46. Před druhým cvičením, kde je mnoho příkladů, vidím rámeček žlutý. Vidím zde vypočítaný příklad a sloupeček nezapomeňte. Tak na co bychom při písemném dělení dvojciferným číslem neměli zapomenout? V každém kroku dělení musí být zbytek menší než dělitel. Co to znamená? V každém kroku dělení musí být zbytek menší než dělitel. Tak tady je takový částečný zbytek menší než dělitel. Tady menší než dělitel. Tady menší než dělitel. Tohle to musí v každém kroku platit. Tak, co je tam dál? Při výpočtu zbytků odčítáním musí být menšenec větší než menšitel. Tak to je tady, vypočítáváme ten zbytek odčítáním, takže menšenec větší než menšitel. Potom tady. 165 větší než 156, 91 větší než 78. 136 větší než 78, aby se to dalo odečíst. Tak, tak to máme. Další, na co musíme pamatovat, a poslední, částečný podíl musí být vždy menší než 10. Ano. Postupně připisujeme ty podíly částečné, no ale pokud by tam bylo 10, tak je hnedka něco v nepořádku. To musí být jednociferná čísla. Tak fajn, jdeme do cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte, no a zrovna si to zkusíme tady na tom prvním příkladu. Tak, ale tady mě vždycky přijde, že je málo místa, tak já si ten příklad přepíši tady do Levé strany 641 děleno 84. Rovná se tak, 64 nemůžu zatrhnout, takže já musím zatrhnout vlastně celé trojciferné číslo. A pomůže mi zaokrouhlení 640 děleno 80. No to by bylo krása, to by bylo 8. Takže počítám. 8 x 4, 32, dvojku napíšu, trojku přičtu, 8 x 8, 64 a 3, 67. A pokud bych tohle to chtěl očítat, tak je to nesmysl. Tady menšenec musí být větší než menšitel. Hm, tak to ne. Takže tady gumuju, a tady škrtám a o jednu menší. Tak jedeme 7 x 4 rovná se 28, takže tam napíšeme osmičku, dvojku si zapamatujeme, 7 x 8 56 a 2 58 a tohle už vypadá lépe, odečteme, nemáme vyndaný pravítko, tak pojď sem, odečteme takže do 11.3, 1, 9, do 14, do 14 to máme 5. Tak, je ten, no to není částečný zbytek, to už je celkový zbytek. Je menší než ten dělitel, tak 7, zbytek 53 a ještě zkoušku, takže 84 krát 7. Tak, 7 krát 4 rovná se 28. Osmičku napíšu, dvojku připočítám později. 7 krát 8, 56 a 2, 58. Tak, a nezapomenu na ten veliký zbytek. 588 plus 53. Tak a sčítám jedna. A tady 11, 1 a tady zase 1, takže to je 14 a 6. 641, 641, tady jsem počítal. Dobře, no a na vás tady je tento druhý příklad 155 děleno 35. Na chviličku si přeruš, přerušte video, no na chviličku, na takovou chvíli, abyste to zvládli vypočítat a potom se vrátíme ke kontrole. Tak máme vypočítáno, tak dáme řešení 7 zbytek 53, 4 zbytek 15 a já to rychle skryju, protože tohle video už bylo dostatečně dlouhé. No a my v dalším videu se budeme zabývat těmihle příklady.